Zdravím, já jsem Murakara, vítám vás u dalšího dílu ze série Divinity Original Sin 2. Pokračujeme stále ve druhém aktu. Minule jsme prozkoumali tady ten jih, řekněme. No a teď tady se posouváme na severozápad, kde tady máme nějaké další vlaječky. A uvidíme, co tady nalezneme. A už je tady první mrtvola, ve které toho moc nebylo. Je tady sud a ten samozřejmě bouchnul, protože tam asi byla past. A říce tohle, prokletý olej. Takže to prokletý olej může indikovat, že tady byl nějací splozenci. Prázdnoty tedy. Ale. Prokletý oheň asi se nedá úplně uhasit tímhle. Můžeme ho blesnout. Tak, jo, nemůžeme ho blesnout, to nejde očividně. No tak, jo a ne, vy uděláte z prokletého ohně blesem normální oheň. A ten pak asi můžete ještě blesnout, to je fuk, hlavně, že jsme se dostali skrz. Teď se vyhýlujem. To nechci dělat, tohle chci dělat. Tady máme nějaký prokletý olej a tady se můžeme dostat do nějakého hradu. Tohle si vůbec nepamatuju, tuhle lokaci. No nevadí. Tady se dá jít někam nahoru, tak tam jdem. A je tady past. My past můžeme deaktivovat a nebo ji aktivujeme naopak, nebo se na ní prostě vykašlem. Ty postavy by jí měly sami obejít, takže jsme v pohodě. Kam jde ta postava? Sem pojď. Nechcem zapálit ty sudy s tím jedem. Tady je mrtvý trpaslík nahoře a je tady signální oheň. Varovná příručka. Námořníci, chudáci a kolegové mistři, následujte světlo. V dřevospádu není žádný maják, žádný přátelský oheň, aby se tam dalo plout. Půlnoční plameny jsou úskokem organizované trpasličí spodiny, která vás láká do své pirátské pasti. Věřte mi, vím, o čem mluvím, mistrně Ive. Takže tohle tady zapalujou nějací trpaslíci, aby sváděli lodě sem. O, nevidím tady žádný vraky, tak nevím. Můžeme ho uhasit. Je to asi fuk, actually. Můžeme skočit na tu zeď, teda na tu věž, ale asi nám to k ničemu. Pozor. Chtěl jsem říct, že nám to k ničemu nebude, ale tady je posedlá válečnice. Tak to by nám k něčemu přeci jen být mohlo nakonec. Já jsem se nedá jít. Ta věž se nedá použít, to je škoda. No nevadí. A heleme se. Okřídlený splozenec prázdnoty. To je ale smůla. Pro něj teda samozřejmě, pro nás úplně ne. Proč nemůžu ty postavy zase od sebe oddělit? Někdy to prostě se zabuguje. Tak, my si musíme rozmyslet, kudy na ně chceme střílet. Teoreticky to můžeme jít rovnou střílet odsud, ne? Jaký odsud máme dostřel? Well. On odletěl. Do háje. Než jsem se tady připravil, jak mi zdrhnul, jsem ho chtěl sejmout. To je škoda. Mohli jsme mít splozence prázdnoty vykilovanýho. Jo, tady jsou ty lodě. To mě fakt štve. Že se nepřiletí zpátky, bych tak typoval. Jako mohli bychom to načíst a přijít sem znova, ale kvůli nějakému broučkovi asi sem znova chodit nebudem. Tak já teď jenom vymýšlím, co nejlepšího udělat. Tohle to bude lepší, dobrý zabít na physical damage, takže to uděláme. Hop! Čau, kámo. A mezi tím můžeme se přidat tou druhou postavou. Ale ahoj, kámo. Tak, přidali jsme se do boje, bohužel za to platíme tím, že hrajeme až jako poslední v prvním kole, no ale... Počkat, co dělá ta socha? Něco tady dělá ta socha, ale nevím přesně co. No to nevadí. Tady máme prvního nepřítele. Umí létat. No, tak mu trošku přistřihneme křidílka.
Já ho minul. OK. Tak budeme muset trošku přitvrdit. A nebo prostě hitneme tímhle, tím ho nakazíme. Prorazíme mu zbroj tak jako tak. Teď ho prostě vystanujem. O, ty jo, škoda, že to nedosáhne na tamhle toho, to je... Jo, on má stejně velkou magickou zbroj, tak... Jo, oni jsou ještě tady. Sakra. Mám pocit, že ta losa je možná trošku moc daleko, no ale uvidíme. A týpek se portnul k nám, ale hoří alespoň. No, dal nějaké zakrnění. Postava nemůže používat zbraně k útoku nebo dovednostem, to nám asi nevadí. To by bylo horší, kdyby nám dala tu druhou postavu. A jich potřeba, aby zůstali u sebe, abych je mohl nějak hromadně zapálit. Což se moc nestalo, jsou hodně od sebe. Nějaká nahá trpasličí socha. Tak, tuhle tu vezmeme. A šoupneme jí... Sud s bahnem? Šoupneme jí sem. Jak pořád ten sud s bahnem zapálit, ale to se mi asi úplně nepodaří, protože... Já tam nemám dost střel odsud. Dosah. Hleda, že bych se s něčím vyměnil, ale... Čím bych se měl jako měnit, to teda nevím. Ideálně tady bych potřeboval být nahoře, ale tak... Ta bedna se nedá zatargetovat, proč ne? S tímhle bychom se mohli vyměnit. Přijdeme o výhodu pozice. Ale to zase tak nevadí. Můžeme použít i tenhle žebřík, dostaneme se až sem nahoru. Skvělý. Já teď můžu použít tohle a ten sud doufám zapálí. A ne, on možná tohle ten sud nezapálí, sakra. Já buď hitnu sud, nebo ne, já můžu tohle naházet do nich a jednu na ten sud. Tak. Pěkně hořte, tak teda jeden dohořel úplně. A hrajeme hned znova, protože máme dva tahy za sebou, což je fajn. Co tady, no, nevím. Jako nějakou tu postavu jsme portnuli sem, to je tam trošičku out of position, ale co s touhle? Půjdeme do ní fyzickým damagem, nebo ho prostě propálíme postupně magií spíš? Jako já věřím magii, takže budeme pokračovat v magii. Týpek pěkně hoří, tímhle ho můžeme odsmažit. A můžeme ho znova zapálit. Nádhera. Tak, tady hrajeme první před ním, takže to je dobrý. Srazíme ho, ať nikam neodletí zase nebo něco, nebo spíš se, ať se nesnaží ani lítat. Tady je příští kolo tuhej. Tak, tenhle nám tady utíká. Já radši uteče k tomu sudu s olejem, to nám vadit nebude, a tenhle je úplně mimo, takže ten tady běží někam zpátky. Jo, na to socha jim dává nějaký buff všem, očividně. Spojení umbral. 5% vyhýbání, 20% fyzické maximální brnění. OK. Ještě nějak healuje nebo něco, nevím. Počkat, jak to, že se zvednul, když... Jo, to už je další kolo asi. Tak to ne, kamarádičku, to ne. Tady nebudeš nikam utíkat. To se hodně zmýlil. Co tyhle dva? Jsou přes magic damage? Tu máte ho šanci. Tohle si zařetězujeme, ať nám nikam nezdrhá, nebo když bude zdrhat, tak ať to schytá. Tak, ty tady hořej. Ještě je omráčený a stejně se hýbe. Já když jsem byl omráčený, tak jsem se nemohl ani pohnout. Tomu je to očividně úplně jedno. Srazili nám losu, takže ta bohužel nebude tohle kolo hrát, má trošku problémy s HPčkama. Má hlavně problémy s tou malou fyzickou zbrojí, my prostě musíme nějak zlepšit fyzickou zbroj, jinak... Je to docela tragédie. OK, hromadný zápal, ty se toho nebojej. Že bychom do něj šli magical damagem.
No, spíš ho prostě sejmeme takhle. Teď už by měl umřít nahoření, takže na něj asi kašlem. A zkusíme sejmout někoho jiného. Papa. Tak tohle je poslední týpek, který zbývá, protože ta holka uhoří. Stříhne nám polose, to nám asi nevadí. Socha tady hoří. Nestihne uhořet, ale to nám taky nevadí. Když tam vadí tenhle týpek, musíme ho nějak... Tady máš soudek, kámo. Jo, on má velký magický brnění. No, po tomhle už ho mít nebude velký. Takže, nejdřív jsem chvíli přemýšlel, že bych... ho stříhal fyzickým damagem, ale pohoda. Tak a teď se to tady, no tady ho můžeme na něj skočit. Hop. A teď ho rozmlátíme tím fyzickým damagem. Tak, pohodička. Posedlý kušiník. A budou tady možná nějaký looty. A tady máme louži pramene. Která se mi nepodařila vysát, to je zajímavý. Jo, už jo. Nejdřív všechny vylutujeme, pak budeme dělat ostatní věci, ať tady něco nevynecháme. Škoda, že jsme teda tady nesimulili toho splozence prázdnoty, to by byl fajnový přídavek, ale nevadí to vyloženě. Tady teda můžeme vidět dolů na ty zničené lodě, tamhle je teleport, tam by bylo fajn se dostat a objevit si ho tady. Abychom se mohli portit a nemuseli jsme sem chodit pěšky. Teda ty teleporty využijete hlavně... A tady je vstup do jeskyně asi. Využijete ty teleporty hlavně ve chvíli, kdy... se potřebujete vracet domů pro doplňování toho pramene. Který je tady. Takže vždycky portnete sem, dojdete si doplnit pramen a jdete se zase portnout někam jinam, pořád do kolečka. Proto ten mod, který vám to doplňuje při každém spacím pytli, tak je docela příjemný. No. Tady jsme asi prozkoumali všechno. O, to jsem nějak zabugovala hra teď. Z nějakého důvodu jsem odpojila, připojil disk. Omlouvám se za případný zvuk odpojení a připojení. Ještě mi to tady na chvíli zabugovalo hru. A jo, co ta socha? Prázdnota je zde silná, dokonce i kámen je nakažený. Jo, nakažený kamínek, tak ho asi zničíme ten kamínek, třeba v něm něco bude. Prostě do toho narveme úplně všechnu magii, co máme. Uděláme s tím krátký proces. Nevím teda, jak bude funguje, že ničíme kámen ohněm, ale... Jo, jak jsme zničili a nic z toho nevypadlo, no tak nevadí. Zbavili jsme se té sochy. Alespoň k něčemu to bylo dobrý. No a teď buď můžeme jít sem nahoru. Tu a tady než se dostaneme tamhle dolů, kde byla ta teleportační socha. Jsme ji viděli z toho hradu, ale... Tamhle dole, no. Jako... Tam se dá dostat, ale bude to náročně, takže asi si to zatím prozkoumovat nebudem. A nemůžeme mrknout sem. Já si myslím, že to bude vstup do té jeskyně, kde bude ten Mordus. Jeskyně vraků. Tak hurá do toho, půl je hotovo. A hele, hele. Kolik má toho brnění? Úroveň 11? My máme taky úroveň 11, ale... Vypadá to, že to zbytek Loharova místa. A kam pak jdeš, kámo? Vrať se. Dokážu tam odsud střílet? Jo, aha, ono je to tady průchozí, já myslel, že tady ne. Jo, je to tady, ne na ně střílet, ale pán se někam odkráčel. Mizera, tak počkáme, až se vrátí, nebo můžeme klidně jít dál, pak ho sejmeme, až ho uvidíme nablízko. Hromada mrtvol. Prázdnotou poskorněná, odseknutá paže a další, on někam odešel úplně pryč, ten idiot velký. Takže, pohoda. Odseknutá hlava. Myslím, že tady bude nějaký přepadení. A bylo by fajn asi nemít ty postavy úplně u sebe.
Je tady nějaká vyvýšená, tady je to vyvýšený, že? Trošku. Že necháme tady losu. A nikoho nevidím. Tak možná, že to je nebude přepadení. Jo, co si otevřít spektrální vizi. Co nám řekne tady slečna? Co to děláš? Jsou blízko, cítím je. Utíkej pro lásku k sedmě, utíkej. Co se tady stalo? Není čas, utíkej. OK, no tak to jsme se toho fakt dozvěděli. Oh. Kamarádi se tu objevili. Sakra, proč mají oba strašně moc magický zbroj? Dobře, tak jednoho zabijem na physical, jednoho na magical, klasicky. Jak jsou na tom s výdržema? Oheň jim ubližuje o hodně víc než všechno ostatní, ještě země. A co jed? Jed mají proti němu trošku odolnost, takže oheň je cesta. A za předpokladu, že oheň cesta, tak asi použijeme, nepoužijeme, protože nemáme v range druhou postavu, takže prostě tam vyplivem úplně všechno, co máme. Nemáme tady teda výhodu z toho, že jsme nad ním, očividně. Kolik, že jsme mu dali 300 damage do brnění. Jo, protože on má zvýšený damage od ohně, no tak dobrý. Tak dobrý. Jo, máme 25% poškození z toho, že jsme nad ním, očividně. Takže jeden má po magickém brnění. Ale dostal se k nám na blízko, což je dobrý, že budeme moct použít supernovu. A co s tím druhým? Zlepšíme si damage. Sakra, losa je tam nějaká spoutaná. Jo, ona je v nějakém kokonu úplně, jo. Cíl je příliš daleko, ale no tak. Si děláte srandu, ne? Tak hopky dubky sem. A sice jako chci trefovat hlavně jednoho, ale když můžeme splashovat, tak proč toho nevyužít? Tohle nemá cenu, protože bychom je stejně neto. No, asi prostě normální damage. Tak. Co, mi to pěkně vrátil. Jsem omráčený. Co se děje? Sakryš. Přenesli nás někam úplně jinam. Kde to jsem? Aha, takže losa je jinde než Blonska. My jsme ten souboj asi neměli vyhrát, oni nás měli podle mě přenést sem. Takže kdybych já byl až moc dobrý a dokázal je tam zabít, tak se tohle vůbec neprocne. Našli jsme tu nějaký dobrý štít a našli jsme tu nějakou holku. S tou holkou si promluvíme za chvíli, než tady nazbíráme věcičky, které jsou tu k dispozici. Tak co pak nám řekneš, vědkyně? Trpasličí žena si pro sebe při práci pobrukuje s naprostým soustředěním a koncentrací. Její uši se zachvějí, jak se přibližuješ, ale neotočí se k tobě. Ano. Neprodává nic moc zajímavého. Řekněme. Můžeme se podívat na systém přístroje přední a zeptat se jí, co to zde dělá. Nebo se natáhneme, abychom sáhli na zařízení, se kterým pracuje, nebo se omluvíme. Tak se zeptáme. Ona se otočí, zírá na tebe a v její inteligentní tváři je znát překvapení a nedůvěra. A v jaké záležitosti jsi tady ty, vyhnanče? Nemůžeme použít sílu, protože na této postavě sílu nemáme. Takže všímavost, řekni, aby se uklidnila, jestli tady, abys podala zprávu o pokroku. Nemáme přesvědčování na této postavě, takže nic. Nejsi v postavení, že mi můžeš dát rozkazy. Zodpovídám se přímo samotné královně Justinii. OK, si zodpovídej, komu chceš. Každopádně my nevíme, co to tady dělá. Má tady zajímavé věcičky, ale ona nám nic neřekne. Nech mě v klidu pracovat. No aspoň, že nás neotravuje s tím, že nás tady nechce zabít nebo něco, takže řekněme, že to je asi skvělý, nebo to nejlepší, co tady můžeme od toho chtít. A co dál tady je? To bude truhla.
Truhla je vždycky fajn. Dobře, když v ní nic není, tak to tak fajn není. Cítím jeho sílu čeho? Teď jsem nedával chvíli pozor, nevím čeho sílu cítila, ale to je asi jedno. Sem nahoru se nedá dostat. Ale já tam chci. Počkám, se nedá dostat, protože v cestě sud, ne? Tak jsou teď jde někam. Dobře, já si to nechci zapálit úplně, ale... Hop. Zrcadlo. Zrcadlo, řekni, kdo je nejkrásnější. Tak. Rozhodně chci tohle. Tohle. Co to je za týpka? Vůbec netuším. A tady máme další dvě truhličky a je v nich nějaký dost dobrý asi luk, hádám. A nějaký dost asi dobrý jednoručí palcát. Ani jedno z toho nepotřebuji, ale budou penízky, až se to prodá, takže dobrý. Tak víc toho tady dělat asi nemůžeme. Co je tohle? Můžeme, tady to někam vede, nějaká díra. Je to mimo náš dosah. Sem se nedá jít, kdybychom měli skákat, tak tam můžu jít, bohužel tahle postava skákat neumí. I když teoreticky bych se tam mohl dostat, dokážu sebrat ten sud? Soudku není dostatek místa, ale je dostatek místa. Jak mimo dosah? Chci říct, že ten sud nedokáže hodit na zem. Tak. A můžu vyměnit sebe. To nejde s tím sudem vyměnit? Nebo tam nemám dosah, anebo sud nejde měnit? Tak, sud asi nejde měnit, no tak nic. I když počkat. Mrtvý tělo myslím, že jde měnit, takže můžu vzít to tělo, hodit ho sem. A teď vyměnit to tělo a sebe. Tak, dobrý. Kam vede ta díra? Jo, to nikam nevede, to je nějaký poklad. Jo, vede. Saveneme si to radši. Protože teď jsme... s jednou postavou tady. A s druhou postavou tady. Jakože... odsud vede cesta tudy a tady se můžeme mít prostřed skrz nějaký splozence, očividně. A nebo půjdeme tudy. Aha. Byli jsme tady. Teď jsme tady. To jsme si moc nepomohli, popravdě řečeno. Tohle odpálíme, radši. Procesli jsme boj, ale hned skončil. Počka, pryč. Tahle postava nemá... spacák. Já jsem za celou dobu nenašel druhý spacák. To je dost problém, protože se tady nemůžeme healovat s touhle postavou. Není dobrý. No nic. Asi necháme zatím tuhle postavu tam, kde je. Nebo možná tady rozstříme ještě další tyhle ty hrůzy, hnusy. Skvělý, ještě jedna bojuje. Tak. Dobrý. Takže tady jsme to vyčistili a tamhle je truhla. Ale... dokážem se k ní dostat? Nedokážem. Dokázal bych portnout někoho k ní. Ale nedokážu portnout jí pryč. To je problém. Jo, dokážu. Tak pojď truhličko, pojď. Náhrdelník vody, vážně. To je teda velký poklad. Tady nějaký lano. Ale nevím, kam by se tam tudy dalo vylíst. Takže tady jsme se, řekněme, prodrali ven skrz díru. A... to vypadá, že by se dalo jít sem na tu placku, ale mrknem se, jestli tam není nějaký loot. Asi ne. Takže jsme tady před východem ven, můžeme jít sem. Ale tam asi zatím nechci, takže portneme se na naši druhou postavu, mrkneme se, co může dělat ta.
Skvělý, našli jsme prsten, našli jsme magii vody třetí úrovně, knížku, nějaký prachy. Mě teď spíš zajímá ten prsten, je růžový, takže by měl být dost dobrý. Nemáme dost, protože úroveň 3 učence. A to nemáme, úroveň 3 učence, ale máme úroveň 2 učence. Nemáme nějakou zbroj, která nám přidává učence. Docela by se hodilo aktuálně. Tohle to už jsme dávno prodávali, ne? Nevím, kde se to vzalo zpátky, ale... Nevidím tady nic, co by mohlo přidávat učence, bohužel. Takže nic, no. Tohle sami neidentifikujeme teď a tady. Škoda, nevadí, co nám řekne tato typka. Oni mnou krmili své mladé, žvíkali mé maso, zatímco jsem křičela. Snědli mé maso a chtějí více, chtějí můj pramen. Viděla jsem je, vysávají duchy, polikali je celé, nemohli být zastaveni, nemohli být zničeni. Řekněme, že hledáme Morduse. Morduse, podařilo se mi to jméno zaseknout od trpaslíků. Křičeli ho, když se navzájem zabíjeli. Skvělý. Navzájem zabíjející se trpaslíci a doháje. Přepadla snahy upír. A se bám, že z těch věcí se zrodí další upíry, nebo další tady ty hrůzy různý. Takže mi je potřeba hodně rychle zabít. Rozhodně tohle už mělo být aktivované. Potřebujeme co největší damage. U té druhé postavy to je jednoduché, tam to prostě zapálíme všechno. Tady bohužel nemáme takový luxus se zapalováním, tak to musíme rozbít na basic ataky. Bohužel je proti nám hodně nepřátel. Jo, my máme ty pyramidy, mohli jsme se k sobě teleportovat. Což možná udělám, popravdě řečeno. Protože ta naše jedna postava to tam asi nedá, takže nebudeme se moc vrátit. Budeme se muset někudy dojít, ale to by mělo jít, takže port zpátky. A portli jsme se přímo sem do prostřed boje. Na pomoc Blondce. Losa bude hrát dvakrát za sebou. Všechno schytala Blondska, což je dobře, protože tam má strašně moc brnění vůči lose. On je tady ten velký. Mám pocit, že tady umřem. Nebo respektive nevím, jak tohle dát. Tohle rozhodně chci. Potřebuju tohle zakástit na tyhle idioty. Jenže mě ani nehoře, jenom je to trošku jako zranilo v zásadě. Mrazivé brnění na Blondsku. To zrušilo nějaký efekt minimálně, což je dobrý. Pak rozhodně zapálení, tady zapálíme, co to jde, to zničí snad i to vajíčko a kdo ví, co všechno dalšího. A hrajeme hned znova, dobrý. To je dost důležitý, popravdě. Na tohle nedosáhneme, na tohle jo. Hoř, kámo, hoř. Tady je můžeme splashnout, snad oba. Když to dobře trefím. Takhle by to mělo hitnout oba. Dobrý, už hořej. Tak, a co dál můžeme dělat? Nic moc. Asi si necháme... Ne, počkat, můžeme něco hodit? Nějaký molotov nebo něco? Asi ne, maximálně nějaký lektvar bych mohl vypít. A já ani netuším, co máme za lektvary, popravdě řečeno. Odolnost proti ohni, obratnost, fyzické léčení... Magické brnění na 5 kol, fyzické brnění, ale strašně malá hodnota fyzického brnění. Fyzické brnění. Je to malá hodnota. Počkat, jak jet? Jo, způsobí otrávení, určitě se chci otrávit. Kde je toto? Můžeme si dát 26 fyzického brnění na 5 kol. Kolik máme normálně fyzického brnění? Strašně málo. Já na sebe chci hodit ještě tu bublinu, takže čím více nám ho bude obnovovat, tím je to lepší, proto by to nemuselo být úplně špatný, takže to možná skonzumujeme. Sice asi docela vyčerpaný bod zbytečně, ale uvidíme. Tak, upír jde do nás a oni nám jdou kam, jdou nám pořád do té Blondsky, což je vlastně dobře. Protože tady sám tu bublinu takhle jakoby před sebe víc. To, že nám jde do Blondsky je fajn, protože ta toho víc vydrží. Tyhle ničíme na magii, takže budeme ničit tohle troubu. Nebo můžeme samozřejmě hitnout splashem. Protože to je hromada healů, doufám teda. Uh,
Chci tohle hodit k sobě asi, no mohl jsem ho tam hodit předtím, než jsem to začal splashovat. Jako nechci se bornout do toho ohně, takže tohle nepřichází úplně v úvahu. Moc nám to nevychází počtově. Tohle zmrzačíme, víc neudělám. Ale dokážu si ho zaháčkovat. Což je docela důležitý. Tak. No moc jsme se nevyhýlovali, ale máme dost HPček furt, takže pohoda. Takže paní, kdybychom si sem neportli tu druhou postavu, jak jsme v háji. Oh, ten z prázdnoty přeletěl nahoru, aby měl výhodu pozice. To je prvý. Můžu se s ním prohodit. Sice přijdeme voštít na lose, ale to mě tolik nevadí. My teď máme výhodnější postavení nad ním. Tak, hořte ho šanci. Teď ho bouchnem. Ale to zraní i tu... Ono má dost magický obrnění. Ne, nebouchnem, já tam nemám... Nemám tam vizi. Ty, já tam nemůžu dělat vůbec nic. Tohle můžeme zranit. Tak alespoň něco. Dobrý, a co teď? Dobrý. Takhle. Ještě jsou poiznutý, skvělý, ten je omráčený. Ten je nemocný, ale nevím, co dělá nemoc, actually, dává mu to damage? Ne. Takže ten nějak neuhoří nebo něco. Co tady můžeme dál vymyslet? Co je tohle zač? Ta leží, tak je omráčený? Aha, dobrý. Tak možná dáme prostě damage magii, asi to je nejlepší, co teď můžeme asi udělat. Ještě jsme zelektrizovali tu krev, takže my jsou v ohni, ještě v elektřině, nádhera. Tak, on letí na tu losu, to se asi dalo čekat, tady budeme moct potom dát aspoň supernovu. Teda, trošku nám simuluje magickou zbroj tady. Dosáhne na ně supernova, jo. Tak, tu máš. Dobro. Bouchni, kámo. Dobro. Proč tady všechno okolo sakra hoří? Dobrý, něco žije někde. Jo, nějaká stvůra. Dokážu se k něm nějak dostat, skočit, jo. Ale ahoj, kámo. Tak, dobrý. Máme ty postavy u sebe. Což je důležitý, protože... Můžeme použít bedroly. Postavy k sobě. Tak. Hýlni tu druhou postavu. Proč to nehýle tu losu, sakra. Dobrý. Dobrý. Takže jsme tady přežili zatím. A máme teda obě postavy tady. Přišli jsme o tuhle lokaci, kde jsme byli, ale ono to nevadí, ono se tudy tam dá nějak dostat. Tady by to mělo být všechno průchozí různými průchody. Tohle je takové... No, náročnější, poměrně nepříjemné podzemí, docela dost hnusné tady, vzhledem k tomu všemu, co tady kde je. Hniloba, tohle všechno dělá hnilobu. Tohle je magical damage. Takže ohnivou kouli. Bluff. Všechno schořelo. Sakra, jsem zahodil svůj útok. Tamhle máme ještě něco. Pěkně to pročísnem. Proč mi ta postava nechodí, vždycky je tam nějaký přechod mezi tím bojovým a nebojovým systémem, i když už se dávno nebojuje. A poslední. Tak. Tak dobrý, takže tady jsme to vystříleli a můžeme ven, tam na nás čekají další upíři, jo, je tam jeden upír, ale pak jsou tam nějaký další hrůzy. Já bych potřeboval, ten paprsek tam nedostanu. Tohle jo. Ty by měli umřít. Neumřeli. A ještě tam ten upír. Skvělý. Já tam prostě nedokážu hodit, no. Těmi dokážu trefit možná jeden. Jo.
Ale to je tak všechno. Takže čekáme. S druhou postavou tam dojdeme taky. A ta není v boji, takže to tam můžu skočit. Tím se dostane do boje. Teď se můžu vyměnit. A zároveň můžu tuhle postavu hodit na toho démona. Tak. A tohle chci zabít. Dobroš. Jasně, že půjde po té lose a ne po té elfce, kterou jsem k němu portnul. Co dobrý fyzický damage z jeho strany. Samozřejmě mu to nějak nepomůže. Já se ještě portnu sem zpátky, nikam chodit nebudeš, kámo, bez mého svolení. Nějak se přepočítal. Tu máš. Minuli jsme ho. Smůla, no. Tímhle už jsem ho úplně neminul, teď není vidět, škoda, nemáme dosah. Jsem si to trošku zkomplikoval sám, nevadí. Jo, to jsem trefil zema, ne jeho, dobře. Srazíme ho pro jistotu. A budeme ho mlátit. Už na něj dosáhneme. Tam není pořádně vidět, ale jo, dosáhli jsme na něj, tímhle ho sejmem. No, třeba tímhle. Sakra, to všude je zamražený, abych sám sebe neschodil. Tak, teď se dá jít sem a tohle je očividně nějaká oddělená lokace trošku, kde by mohly být nějaký poklady. To je tady ten ostrov a tudy se dá jít tudy dolů a dostaneme se sem, kde už jsme byli. Takže já klidně půjdeme sem. Tudy. Protože tady to nikam pořádně nevede. To je jenom chodba. Tak hop. Tohle bych potřeboval dostat i na tu druhou postavu. Což by šlo, akorát bychom jim museli dát válečnictví na dva. Což jako by šlo tady obětovat. My tam máme válečnictví jedna, ale kdybychom tam měli něco, co válečnictví zlepšuje, tak to asi půjde. Není to úplně nejlepší způsob přesunu to, co já tady předvádím, ale funguje to. A máme tady teda další nějaké věcičky. Nevypadá to moc, že by tu byly nějaký truhly nebo poklady vyloženě, to takové. Dost prázdné, koukám, že tady před náma jsou ještě nějaký další nechtěné věci. Já si vždycky vyhodím ten spell odsud. A z toho radši zamknu ty bary. Jo, tady ho dokonce mám zamknutý. Dobro. Klíč od komory, to se může asi hodit, nevím od jaký komory, ale uvidíme. Tudy se dá jít ven. Zase jít sem. Protože tam je hromada bordelu. Který se dá odsud nádherně odpálit. Zatím vůbec netušíme, kde ten Mordus. Asi někde tady, ale nenašli jsme ho. Tady je to zamknuté. A byl to ten klíč, který jsme tady sebrali. Mrtvý černokněžník před námi a pozor, tamhle další vejce. No. Protože si musíme dělat srandu, nevím úplně z čeho. Jo, můžeme si zkusit přízrační vidění. Když máte přízrační vidění, nepotřebujete úplně za toho elfa žrát ty ostatky, abyste zjistili nějaký info, protože si můžete promluvit s těma mrtvolama. Duch vypadá vylékaně, ztraceně, zoufale, natáhneme se za ním. Jak tvá ruka projde skrz ducha, cítíš, jak tě zaplavuje jeho strach, cítíš jeho zmatení, cítíš jeho
Cítíš ruce na tvém, na tom tvrdém kameni, rozpáranou kůži, kde tě ta zrůda popadla, obklopuje tě temnota. Můžeme nalhat na ducha, aby utíkal pryč, nebo budeme se soustředit a tlačit ducha, ať se pomalu a potichu plíží kupředu. Zkusíme ducha přemluvit k tomu, aby zůstal, kde já doufal, že ho nikdo nenajde. Zkusíme, ať se plíží kupředu. Pomalu se začínáš pohybovat před, tvá ruka se dotkne podlahy, je kvůli něčemu slizká. Je zde na zemi tekutina, je vlhká, je vlažná, ach bohové, modlíš se, aby to nebyla krev. Přivoláš svou magii a drobné světlo zabliká, klečíš v louži čisté tekutiny, není to krev. Díváš se do tuctů očí blištících se ve tmě, ze stínu ukápne dlouhý provazec sliny, není to krev. Jsi vyhozena z vize, řev zvonící v tvých uších zpět ve svém těle, předkloníš se ve snaze nezvracet. Okej. Okay. A tady už jsme byli? Tady jsme přece nebyli, ne? No, tady jako už se nikam jít nedá, jdeme dolů. A nejdeme dolů. Nebo jdeme dolů, ale nějaký týpek tady chce ještě dostat trošku za vyučenou po cestě, tak ji dostane. Můžu hitnout jeho, ale nehitnout tu svoji elfku. No, přes magický brnění jsme se neprokousali, ale dostal. My taky. Není to nějaký soudek, že bychom ho vyexplodovali, očividně ne, takže takhle. Takhle. No, ty jo, HPčka jsou příliš velká, nedokážeme je prosekat skrz, respektive teda zbroj. Takže výbuch. A tohle. A bouchni si, kámo. No, HPčka už mu lezou dolů. Au. To je ale prevít. Tu máš, kámo, bleskem do zad. Dobře, voda mu očivně nedělá skoro vůbec žádný poškození. Teda voda, vzduch. A tady máš. Bum. Takže to se povedlo. Nakonec jsme se ho zbavili. Splozenec prázdno, ty ledová zruda. Je tu docela dost těch splozenců teda. Tamhle dole vidíme další nějaký vajíčka. Takže bůh. Co je tohle za cestu? Tady jsou další vajíčka. Jo, to je tahle cesta ze zhora, kudy jsme se předtím nevydali. OK. A tohle? Jo, to vypadá, že není cesta nikam, ale můžeme se kouknout radši, kdyby tady něco zajímavého bylo, jakože není. Jako tudy se můžeme skočit dolů, jo, tady se dá přímo slíst, takže slezeme. No. Takže jdeme zničit tamhle ty kokony, nebo co to je. To šlo snadno. Kam vede tohle? Tady to vede někam úplně doprava, kde jsme ani nebyli. Tady jsme předtím byli s tou losou, tady vpravo jsme vůbec nebyli a tady jsme taky vůbec nebyli, přímo za námi. Takže je otázka, co chcem akorát prozkoumat první. Nebo jsme tady byli? Ne, nebyli. Protože tu novej kámoš zase. No ale dobrý, teď se na ně můžeme dobře připravit. No, nestíhám, já jsem to zmáčkl, no nevadí. Tak, týpek dostal a dostane ještě víc mnohem. Furt ještě jsme nepropálili ten oheň, teda tu zbroj. Mě trošku děsí, je nějaký výdržnej.
Ale tomu samozřejmě nepomůže. Nebo ho propálíme zase prostě přesto. Jo, vlastně ta elektřina mu nic nedělá, jsem to zapomněl od minule. No nevadí. Přepneme na physical damage. Bůh. Bůh. A máme jo. Esence země, no, já to prodám, to je jako se dá používat na různý ty kraftící věci, ale já tady nic nekraftím obecně, takže to nevyužívám. Tady žebřík nahoru, si myslím úplně jistý kam nahoru, ale já si myslím, že tam zatím nechcem. Nakonec se vydáme tudy nahoru, to je důležitý, ale nejdřív chci prozkoumat zbytek toho podzemí, když už jsme tady. Počkat, kam vede tohle? Jo, asi nikam extra. Nebo jo, tady dolů. Tak proč se sem nekouknout? Zamčeno. Ne na dlouho. To tomu nedává damage, jo? Musíte střílet přímo do toho. Tak takhle ne, takhle taky ne. Zkusím jedem. Ne. Tak to máme dost omezené možnosti. No dobrý. A teď už to schoří rychle. Tak. Brána nechtěla se otevřít po dobrém, tak jsme ji otevřeli po zlém. Tady je nějaká stroskotaná loď, řekněme. Která obsahuje nějaké poklady. A sakra. A největší poklad je tahleta. Jak se to jmenuje? Ne postižená, ale posedlá elementalistka. Mně by se docela hodilo se s ní prohodit, popravdě řečeno. Sice budem v ohni, ale to mi zase tak nevadí. Pro mě je důležité, že se dostanu sem. A můžeme tady zapálit zbytek osazenstva. Tak, už to pěkně všechno hoří. A jo, co s touhle? Nevím, asi prostě normálně rozmlátíme nablízko. Tyjo, o jeden damage to nevyšlo, to je fakt unlucky, ale nevadí. Tohle chtěl zase, abych to hodil na začátku, ale ono to nevadí, nebo jako jasně, že to vadí, dali jsme menší damage, ale i teď mi to ještě furt pomůže. Ta umře na otravu. Tak a teď co ty vejce, oni sice hoře, ale nestihnou asi uhořet, než se stihnou vylíhnout, nevím. Hitneme je tímhle. Jo, dobrý, tak to byl takový krátký bojíček. Jo, co ta elementalistka, nic. Tady nějaká truhla. Nic moc. Posedlá lučišnice. Mrtvý černokněžník. Hele, klíč ke komnatě to chcem. Nevím k jaký komnatě, ale může se hodit. To jako zlato je jako po jednom tady budu sbírat zlato. Vážně to po jednom. Jo, vážně to je, že zlato nemá to číslice, tak je to jedna mince zlata. Co tady? Měšec, tak tam bude snad víc těch penízků. To by se dali někam nahoru, nebylo tady ještě něco? Asi ne. Nevypadá to na něco zajímavého. Jo, nějaký plišáček. Co bylo v tom pytlíku? Jo, tak dvě mince, lepší než jedna, ale nebo moc. Tady to vede přesně kam? K další mrtvole akorát. Ale má svůj 50 goldů u sebe, tak alespoň něco pozitivního. A kam to vede tudy?
mrtvý trpasličí válečník. Tady je trošku víc truhel, dokonce nějaká postel. Taký další zlato, další měšec. Měšce berem. V tom je šance, že toho bude víc. Celožní prádlo tady. Ale tady jsou zlata. Tam byl ještě jeden měšec. Čtyři zlata. Dvě zlata. A tahle truhle je taková zdobnější. Výbuch zimy. Můžeme se sem jít uložit. Ale asi tady úplně spát nechce. Můžeme se jít umejt. Teď není čas na koupel. Nemůžeme se jít umejt. Tady můžeme kombinovat něco se sudem piva. A... tady už jsme asi všude byli. Tohle se dá odemknout. Tady je nějaký průchod. Jo, to je ta díra. Nebo to je jiná díra? Kam to vede? Oh. Jo, to je to, kde jsme začínali. Skvělý. Tak zase zpátky. Takže jsme prozkoumali celý tohle. A tohle je taky prozkoumaný. Zdá se. Takže můžeme asi ven těma dveřma, což je doleva od naší pozice, takže tudy. Tudy, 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 tudy. Tuto je docela daleko. Až sem se musíme dostat. Takže si chviličku počkáme, jo, oni ty postavy běží docela rychle, tady se hodí právě ta rychlonožka. Nevím, proč je rychlost zvýšena o zhruba o 45%, proč to není třeba 50, ale... další splozenec prázdnoty. A hneme se, Mordus! Našli jsme ho, chudáčka. A pořád není dost pramené na dokončení rituálu, i když tady má všude hromadu těl. Mordus vypadá, že kostlivec aktuálně, jak jsem mu tak zahlédl. No, nejprve si s ním možná půjdeme promluvit, ale... co dělá ta losa? Jsi blbá, nebo proč nejde dolů? Co tady plete ten tvor? Tvore, jdi do háje. Teď musím ještě měnit sebe s tím tvorem, abych mohl se dostat k tomu žebříku, protože mě vyblokuje veverka. Ach jo. A tady je voda, v té rozhodně stát nechcem. Tak já si s tím Mordusem chci promluvit nablízko. Šupito, dupito. A mezi tím, co s ním budeme mluvit, tak si připravíme losu na dobrou magickou pozici, což je tady bych řekl, že má dobrý dostřel nahoru, dolů, kam potřebujeme. Tak co nám Mordus řekne? Zvládli jste celou tu cestu až sem, vyplazící se malé larvy. Připlazili jste se, abyste se mi poklonili. Poslal vás Lohar, abyste škemrali o odpuštění za jeho hříchy. Mně pán věřil, přišel za mnou, když Lohar zklamal královnu. A jako odměnu za mou službu mi slíbil svou přízeň. Slíbil mi Mord Akaim. Můžeme zavrčet, že Lohar posílá své pozdravy a vytáhneme svoji zbraň, nebo se zeptáme, kdo je jeho pán, nebo se zeptáme, co je Mord Akaim, a nebo vytáhneme svou zbraň a zautočíme rovnou. Zeptáme se, kdo je jeho pán. Tobě není hodno poznat mého spasitele. Ale když se nepokloníš mě v tomto životě, pokloníš se jemu v tom dalším. Když nedám konec, tak se neukončí ta konverzace. Tím pádem my můžeme mít první střelu. Což je... vždycky fajn. Mohl bych teleportovat Morduse nahoru k těmhle těm troubům. A pak je všechny najednou zapálit. Blbý je, že si tím spotřebujeme teleportaci. No, asi to uděláme. Sice přijdeme o výhodu z výšky, ale budeme moct všechny zapálit najednou. Šup! A konverzace skončila. To je překvapení. Mordus hraje první, protože má největší iniciativu. Takže reálně mi to moc nepomohlo. Má jedovatý povlak, to je skvělý, jo. Dobře, nezačal jsem to možná úplně nejlíp. Budeme to muset nějak vymyslet jinak. Toho Mordu se tu asi nechci, že jo. Sebe tam ale taky jako moc nechci a... vyměnit ho za někoho jiného proč, že jo. Počkat.
tohle se stojí jenom jedna, ale já mám teleportační svitek, ne? Jenom jeden, ale to je fuk. Mordusy, padej zpátky, kam jsem tě portnul, ty idioté. A užij si to tam. Tady máte dáreček. Vy dárečci. Šup, šup, šup. Pěkně si hořte, no moc nezahořeli, ale... Lepší než nic. Au. Průrazné poškození, které šlo přes zbroj. Jak tam pořád hodit ten sud s tím olejem, to by je trošičku... Oživilo. A já tam nedosáhnu? Jak to? Jak to, že tam nedosáhnu? Já bych spotřeboval příliš akčních bodů na... No, já můžu skočit sem. Tohle stejně budu chtít rozmlátit nablízko, že se hopsneme sem. My jsme nahoře, mám větší dostřel. Teď tam ten sud furt nedosáhnu. to je fakt za trest. Dobře. Tak se musíme soustředit sami na sebe a rozsekáme tohohle týpka. Takže jsem na losu nechal trošičku jako hodně práce, ale... Věřil bych, že to zvládne. Rád bych jí pomohl, bohužel na to už jsem trošku moc daleko, takže... Pomoc se tu úplně konat nebude, omráčíme ho, nic nedělá. A zařetězujeme si ho pro všechny jistoty. Jo, ta losa hraje za dlouho, hraju před ní ještě 3 postavy. To není úplně dobrý. Ještě je sražená, dobře, losa je tuhá. Nerozestavili jsme to úplně ideálně. Schválně, co všechno na ní dokážou naházet za efekty. Dobře, další damage. OK, bože se hodně rychle zbavit tohohle, ale já nemám jak. Na nikoho nemám dosah s teleportací, jako tohle bych si mohl, ne, nemohl, ani chybný cíl, dobře. Nemůžem vůbec nic dělat, dokud jsme tady. Chycení. Můžeme akorát zabíjet tohle idiota, ale to jde prostě strašně pomalu. Můžu se zvýšit ten damage, prostě to jak rychle, teda spíš pomalu sekáme ty nepřátelé, to je problém. Protože tahle postava má hromada výdrže, hromadu výdrže, ale oni nám sekají losu, takže výdrž na té druhé postavě je k ničemu. No a myslím, že losa už se k tahu nedostane, popravdě řečeno. No oni mají až moc postav, no. Samozřejmě čím víc máte postav, tím je to výhodnější, takže já kdybych hrál na ty 4 postavy, tak je to lepší než na ty 2. Jsem říkal už na začátku, že s těma 2 postavama to bude výrazně těžší. Dobře, co máme na sobě za efekty? Hoření, otrávení, krvácení. Chci na sebe asi nahodit tohle. Dále na sebe asi chcem nahodit tohle léčení. Ale co teď? Jako supernovu? Možná. Jako jasně se mu nám to fyzický magický brnění, trošku nás to healnulo. Ale aspoň ten nepřítel hoří. Tak, takže se pořád snažíme zbavit tohle trouby. A pořád nám to nejde. Já ho asi na 2 seky prostě nedokážu zabít, ne? Možná jo. Dobrý, tak ten je tuhej. Ale ještě se musíme dostat zpátky sem, abychom si tady pomohli. Je vůbec ten Mordus? To je tohle? Jo, to je tohle. A losa je tuhá. Tak tím se to dost zjednodušilo. My samozřejmě můžeme resnout i při kombatu Resurrection scrollem. Duhá je. Možná to načtem, uděláme ten souboj znovu. Když vám může postava, tak Mordus se změní v toho splozence prázdnoty. A toho asi nedám, že jo? Jako, tohle je trošku extrémek. Chci bublinu na sebe. No, jako zajímavý konec dílu. Myslím si, že příště začneme tím, že tenhle ten souboj uděláme znova. A líp. Protože teď jsem to fakt neudělal dobře.
spíš jako teď nevím, co s tím dál dělat. Jsme tady trošičku v pasti. Jak to, že tohle dává o tolik větší damage než tohle? Protože máme zbraň, která má nejen fyzický damage, ale má ho částečně jedovej, takže ten fyzický je o to menší. Ono by bylo lepší tam mít jenom fyzický damage. Ten jede nám stejně k ničemu. Nevím, co tady reálně jako chceme dělat. Komáři jsou pěkní, ale když nejdou do HPček, tak nás asi stejně nehealnou. Jo, healnou, tak aspoň něco. A my nás teď přestřílejí, mají mnohem víc postav. My už máme jenom jednu, to vlastně jedna ve jedna proti tomu Broukovi, ale oni jsou tady ještě tři. Takže můžeme tady ještě zatím si bojovat, uvidíme, jak se jim bude dařit. Až to budeme hrát po druhý, tak to musíme víc natankovat tou hlavní postavou a ne tou losou. Protože tahle postava byla zásadně netknutá. Jako rozhodně chcem zabít ideálně po dvou, když to půjde. Takže se hodíme se. Co je? Proč to nejde? Dívá na něj nám dosah. No tak toho spodního alespoň. Tím zraníme fyzicky o sebe, tím, že na sebe hodíme. Jo, nezraníme, aha. Tak jsem asi byl moc daleko od toho hitovacího bodu té velké příšerky. Jako HPčka si držíme zatím na docela slušný úrovni, on někam odchází a on nemá moc kam odejít, když chce jít po nás, takže jsme celkem v cajku. Blbě, že do nás jde všechno přes fyzickou zbroj. No tý moc nemáme. Dobrý by byl by něco útočil magicky, aby se to rozdělilo. Tenhle jediný možná útočil magicky a to jsem se rozhodl zabít jako prvního. Tu, teď máme hodně málo života. To kolik rád útočí za kolo ta hrůza. Tak to jsme asi skončili, no já tady nemám co dál dělat. Ten nás prostě teď zabije, já nevím. Ještě jsem to zahrál ve špatném pořadí, popravdě. Postava je odzbrojená. Nemůžeme používat zbraně k útoku. Skvělý. Prostě skvělý. Cíl je příliš daleko. No a jsme teď tuhý. Teď já nic neudělám s tím, abych neumřel, nemám jak. Jako můžu tady někam skočit úplně do háje, ale tím si nějak nepomůžu. Akorát se nedoplní příští kolo zbroje. Ne, prostě ne. Nemyslím si, že tady jde něco nějak ještě v tuhle chvíli udělat. Prostě jsem zahrál špatně ten souboj, měl jsem si ty postavy rozestavit líp, vytankovat to víc tuhle postavu, hlavně nenechat toho Morduse proměnit v tohle. Jo, to je ten Mordus Akim. Nebo to nebylo ono? Já už nevím. Tak, on nás nezabil tohle kolo, tak nevím, co tady před, jako dělal, ale dobře. Nějak zaspal chlapec trošku. Cíle příliš daleko, skvělý. Jako my se healujeme tím damagem docela slušně, ale ten má moc velkou fyzickou zbroj, ale já se můžu přes něj portnout sem. Hejde to i tohohle asi jo, ne? Myslím si, že by to mělo hitnout takhle oba. Dobrý, oba sražený a nějaký HPčka navíc. Ale tahle hrůza, to je fakt insane ten damage. Tak vidím se, že ještě žijem teda. Jo, za chvíli už asi divit nebudu, koukám. Ale zase hrajeme první, ne, nehrajeme první, tak to nás zabilo. Takže tenhle díl končí poměrně tragicky, řekněme. Když jsme zemřeli, takže příště začneme tím, že načteme hru. Načteme to, no poslední quicksave je tady těsně před tím soubojem. Takže načteme tuhle tu pozici a z té budeme příště pokračovat. Pro dnešek tedy všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště na zopakování tohohle souboje dorazíte. Zároveň budu strašně rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně můžete hodit i odběr na kanál. No a do příště, ahoj ahoj.